Činasky a deska roku na hudebních cenách Evropy 2. Chlapci, mě by zajímalo, jaký to je po tolika letech úspěšný kariéry pořád bodovat na rádiu pro mladý. No, to je skvělé, jo, protože za A uh, jsme udělali před pěti lety tu velkou změnu a nevěděli jsme, jak to jako dopadne, jaký to bude. No a teď to vypadá, že to jako bylo dobře, že jsme to udělali. A jak už jsem řekl teda ve vysílání, tak jako, že takhle jako progresivní rádio, jako je Evropa, jo, jako za A nás hraje a za druhý jako dostaneme od jejich posluchačů cenu za nejlepší desku loňského roku, tak jako pro mě je to teda velká jako čest, nebo vážím si toho, protože to je fakt, že to už jsem si myslel, že nikdy nezažil. Mm -hmm. Já se chci zeptat na tu zmiňovanou uh, oceněnou desku Freehead. Čte se to takhle správně, to je norsky, Jako svoboda Freehead. Dobře, co je na té desce podle vás nejlepší? Za co vám ty fanoušci poslali ty hlasy? To je strašně těžká otázka. Jako, tak my, Já vím. My si samozřejmě myslíme, že ta deska celá je skvělá, že jo? protože uh, tam je ještě dost materiálu, které, která se na tu desku vůbec nedostalo. Takže to je, že my jsme vybírali vlastně jenom ty nejlepší věci, takže uh, si myslíme, že nejlepší jsou všechny, ale to ať zase posoudí asi posluchači sami. No. Já myslím, že je to v tom, že podle mě z té muziky a z té kapely je cejtit zase jako nějaký kolektivní duch, že vlastně ta kapela vnitřně jako opravdu žije když to předtím už to bylo trošku setrvačník a bylo vidět, že jako, už to jako vlastně ne, vevnitř nefunguje. Hrajeme ty písničky, ale lidi poznají, jestli ty jako lidi jsou spolu na pódiu rádi, nebo jestli je to baví. A podle mě největší ten přínos pro mě je, že nás to zase baví a to se samozřejmě přirozeně otiskne do těch písniček. Jo. A na této desce se stala neuvěřitelná věc, že vlastně všichni jsou autoři. Jo. Předtím to vždycky psal jeden nebo dva spolu, ale tady je třeba píseň, kde jsme podepsaný úplně všichni jako autoři hudby, což se ještě nikdy v životě nestalo. Je to, je, je to pravda, ne? Já, já k tomu už nic nemám, ten Michal vyčerpávající. vyčerpávající. Um, teď trošku záludná otázka, až se sednete do auta a pojedete domů, co vám bude hrát v autě? No, já sednu do taxíka a utíkám do divadla Semafor, kde mám za tři čtvrtě hodiny no, představení, takže mě poběží hlavou píseň, bez hlavy a bez paty, svět je jako pustá ulice, abych si zopakoval text na Voskovce no, s verichem. Já jsem se včera, jsem si pustil na Spotify playlist japonského popu, což je, no to je fakt, ale to je strašně zajímavá věc. Vy se pořád dokážete překvapovat navzájem očividně. No, já jsem se překvapil sám sebe, jako to je tak strašně zvláštní žánr, že prostě japonský pop ještě pár dní u mě teď pojede v rámci nějaký investigace prostě jiných kultur a jiného popového podhoubí. A je to jako dobrý, nebo je to tak je jako... To... Uh úchylný v ozovkách, to, že tě to zajímá. Je to dobrý a úchylný zároveň. Je to, já mám pocit, že to je zrychlený. Oni prostě, jak jsou strašně pracovitý, možná jak jsou takový drobný, tak je to všechno takový, jak kdybys to všechno přeladil o Aha. oktávu vejš. Všichni samozřejmě zpívají a hrajou skvěle, dokonale. Je to, je to taková úchylárna, no, ale... Tady... Tak jsme se navzájem inspirovali a poslední otázka je, vy jste jako megatalentovaní lidé, je něco, v čem jste úplně strašně špatný a co vám třeba celý život nejde? A máte z toho trauma? Tak já třeba neumím hrát na kytaru, to jsem se nikdy nenaučil, a taky jsem se nikdy nenaučil nějaký cizí jazyk pořádně. Jako třeba, takhle ruštinu umím, jo, to jo. rusky umím, ale anglicky to je nic moc. No. Já špatně zpívám a vařit neumím teda moc, no, vlastně vůbec, spíš než moc. Tak děkujeme za přiznání a gratulujeme k ceně.